Čau, ahoj, pěkný pondělí. Já vás vítám u dalšího videa, jsem strašně rád, že minulej týden jste na každý z nich koukli, protože jsem začal vydávat videa od pondělí do pátku. Uvidíme, jak dlouho to vydrží. Dokud to vydrží vám. Top 10 seriálů a jejich druhý pokračování. Hodně jste si psali o tenhle druhý díl, takže dneska to pojmeme trošičku jinak. Nostalgicky. Top 10 seriálů, který dnešní děti neznají. Jdeme na to! Číslo 10. Tenhle seriál. Ani nevím, kolik měl epizod. Ani nevím, kolik měl řad. Možná se to dozvíme na ČSFD. Každopádně jsou to Mumínci! Mumínci byl můj strašně oblíbený seriál. Dávali ho, tuším, ve snídani s Novou, nebo... Ne. Na jedničce, ve studiu Kamarád. Tenkrát to nebylo ještě sedm studio Kamarád, bylo to Hřiště 7, nebo... V tomhle tomto každopádně bylo. Vím, že to dávají do dneška a dneska je to studio Kamarád. Nevím, jak se to jmenovalo tenkrát. Pokud to víte, tak mi to prosím vás napište do komentářů. Strašně mě to zajímá. Mumínci. Jeden díl měl asi 20 minut. Každopádně, pojďme do galerie. Jsou to takovýhle, já nevím, myslím, že jsou to hroši. Nevím, jestli, hele, ono to má ocas. Má hroch ocas. Já se omlouvám. Musím si najít hrocha. Nějaký takový ocásek, když se podíváte. Něco tam je. Takže budu tvrdit, že Mumínci jsou hroši. Byl to seriál, který vlastně sledoval dobrodružství malýho Mumínka. Pak tam byla tahleta zákeřná holka. No, já už vlastně v podstatě ani nevím, o čem to je, ale pojďme se podívat aspoň na znělku na YouTube. Tady je! Takže takhle jsou jako Mumínci. Na motivy příběhu finské spisovatelky Tove Janssonové. Dobře, tady vidíme prvního jako Mumínka. To je ta hlavní postava, jako všichni jsou to Mumínci, ale tenhle ten je hlavní postava. Tohle je jeho tatínek, maminka a tady je ta zákeřná holka, o které jsem mluvil. There are moments, there are moments. Možná, že to znáte, pokud jo, tak určitě mi o tom dejte vědět. Mně se tenhle seriál hrozně líbil. Nostalgicky přecházíme k číslu 9. Top 9. Je, jsou, musí být, Teletubbies. Na Teletubbies se přiznám, že jsem v prvním videu úplně zapomněl. Mrzí mě to, ano, ale díky Petře, Petr Fury, mi napsal, že jsem na ně zapomněl a jak je vidět, tak i dnešní, nechci říkat děti, teenageři to znají, tak jestli dnešní děti to neznají, tak v tom případě jsme správně v tomhle videu. Teletubbies. Jak vidíme, takhle vypadají. Já myslím, že nikomu snad ani nemusím pouštět znělku nebo je hledat, ale tak, najdem si je. Každopádně, Tinky Winky, Dipsy, Lala, Po, Teletubbies. Máme za sebou i znělku. Teletubbies a jejich příběhy, mně se líbí, jak mají takhle na břiše ty televize, jo? Ono to bylo taky takový, jakože ty Teletubbies moderovali určitý příběhy a na těch televizích je promítali. Takže Teletubbies byly úplně skvělý. Já se přiznám, na těch jsem hodně ujížděl. Proto nechápu, jak jsem na ně mohl zapomenout. Já jsem měl dokonce takhle malý figurky, které byly teda samozřejmě plastový a s tím jsem si jako hrál. A pak jsem měl i gumový do vany. A takže já jsem třeba jako dítě strávil ve vaně klidně hodinu, protože já jsem si prostě s nima hrál, za ně jsem si povídal, jo, každý prostě měl nějaký svůj náboj, já nevím. Nebudu se strapňovat, jdeme dál. Popravdě tenhle seriál jsem se bál, že mi to vůbec nenajde na ČSFD, ale je tam. Top 8. Líza. Líza byla v kouzelní školce. Je to švédský seriál, tak jako v minulém videu jsem ukazoval Tři kamarádi a Jerry. Takže dost se dá předpokládat, že to bude podobně nakreslený. Přesně tak. Takhle vypadala holčička Líza. Celý český znění udělala Eva Hrušková. A je to vlastně jako hrozně hezký. Myslím si, že pro děti to bylo dost poučný. Jo, v kouzelní školce to vždycky jako hrálo snad jako první pohádka, tam byly snad vždycky tři. Jo, kouzelnou školku mimochodem nepočítám jako seriál.
No a tahle Líza poučným způsobem pro ty děti vyprávěla různý příběhy. Ano, já jsem na to nedávno koukal, což vidíte podle té červené linky, abych se přesvědčil o tom, že to můžu do této top desítky dát. Tak vám ukážu třeba začátek tohohle videa. Jo, Líza sbírka. Wow, 1 654 000 zhlédnutí. Takže tolik lidí to zná. No tak pojďme, ať to trošku slyšíte. Útulné. Ráda si čtu, zatímco paní Davidová plete. Jo, slyšíte, bylo to takový prostě hodně, hodně pro ty děti namluvený, ale zároveň tak, aby jim to něco dávalo, já to proto řadím na top 8. pozici. Top 7! Nesmíme zapomenout na Mickeyho klubík. Podle toho úvodního obrázku bych to asi nepoznal, ale podle tohohle už rozhodně jo. Určitě musíte Mickeyho Mouse znát, to je jasný, ale tenhle Mickeyho klubík tam vlastně spojoval několik různých postav. Třeba tohohle psa Goofyho, Mickeyho, Minnie, kačera Donalda, Daisy, tady psa Pluta. Všechny vlastně byly spojený do jednoho animáku, do Mickeyho klubíku a spolu v každém díle řeší určitý případ. K tomu jim pomáhá taková obrazovka s ušima. Vůbec netuším, jestli se mi ji podaří najít. Ha, možná ji najdeme, když zavoláme Hej Ouško! Je to tak? Tady je! Hej Ouško! Máme ho sice až na 6. nebo 7. stránce, ale máme ho tady dokonce dvakrát. Takhle vypadá a to je taková obrazovka, která jim vždycky nabídne několik možností, čím tu danou situaci vyřešit. Má vždycky jako jednu, druhou, třetí věc a čtvrtou tajnou myška. Mickeyho klubík můžu rozhodně doporučit. Teď už ale, co je šestka? Top 6. Jake Long, americký drak. Možná obráceně, americký drak Jake Long. Tenhle seriál má dvě série. Nejde do kolen, je mlad, má start a je vyvolen. Není bohým žákem, on je americkým drakem. Kdo to neznáte, tak dávali to samozřejmě na Jetixu, potom už i na nový platformě, která se jmenovala Disney Channel. Americký drak měl dvě série, jak už jsem zmiňoval, a obě dvě jsou kompletně v češtině na YouTubeku. A já je můžu rozhodně doporučit, dokonce nedávno jsem na ten seriál koukal, ačkoliv je to jakoby pro děti, nebo spíš už jako i teenagery, tak mě to fakt bavilo, je to moc hezký, doporučuju. Americký drak náš! Americký drak Jake Long. Top 5. Vracíme se do kouzelní školky. Teď si ukážeme takzvaný seriál Dopisy od Felixe. Ano, Felix byl malý žlutý králíček nebo zajíček. Podle uší bych typ, že je to zajíc. Každopádně je plyšovej, je to vlastně hračka. A tyhle ty příběhy nebo dopisy od Felixe vznikají tak, že on se jednoho dne ztratí se svý majitelce, takový malý holčičce, ztratí se jí v autobuse a ten autobus dojede až prostě někam jako úplně pryč a tam on jako zažívá dobrodružství. Potom se snaží dostat se k ní za tou svojí holčičkou zpátky a vždycky něco prožije a napíše jí to v dopise. Takže králíček Felix je určitě skvělej dětský seriál. Takže to byl i film normálně, opravdu, že jo? Já jsem si to nějakým způsobem takhle zapamatoval, že prostě jsem to měl na DVDčku díky tomu, že jsem ho měl rád z kouzelní školky. Takže Králíček Felix rozhodně patří do mýho žebříčku a rozhodně na top 5. pozici. Bořek Stavitel. Top 4! Bořek Stavitel! Rozhodně tady musí zaznít tenhle seriál, který nikoho z vás určitě neminul. Dnešní děti už ho možná neznají. Přivítá nás! To je strašný, když si tak jako jenom řekneme takový tajemství. Tyhle ty znělky byly tak chytlavě udělaný, že já jsem si po minulém videu pořád zpíval Vítá tě Lazy Town. Dokonce i v práci. Ha! Nešíku!
Bořek Stavitel rozhodně musel zaznít. Top 3. Dámy a pánové, ačkoliv mě napadá šílený množství seriálů, který bych ještě zmínil, musíme to pomalu skrouhnout. A top 3, to už je něco. To už je opravdu top 3. Co s tím naděláme? To je náš jediný problém. Phineas a Ferb. Určitě tohle znáte. Tenhle seriál má asi 4, možná 5 sérií. Všechny jsou na YouTubeku. Všechny jsou tam v češtině a rozhodně to má kvalitní dubbing. Je to kvalitně nakreslený, kvalitně zpracovaný. Každý díl má odlišný příběh, kdy tyhle ty dva kluci něco vytvářejí a něco samozřejmě úplně nesmyslného, jako jo. Finiasi! Tenhle seriál dávali taky na Jetixu, později na Disney Channel, dneska už ho dávají i na Déčku, takže je dost možný, že ten se vymyká trošičku tomu, že dnešní děti by ho neznali. Možná ho znají. A pokud ho znáte i vy, tak mi rozhodně to napište do komentářů a dejte like na tohle video. Phineas a Ferb nám zase lezou do titulku. Phineas a Ferb. Na pozici top 2 se už v minulém videu málem dostali. Pak jsem si ale říkal, na top 3 jsem hodil H2O. Seriál, u kterého by se dalo říct, že je svým způsobem pro holky. Tenhle je svým způsobem taky pro holky, takže kdybych tam dal tohle a ještě třeba, já nevím, Kim Possible, no tak to už byste si mysleli, že jsem totálně zženštilej. Nejsem, ale tenhle seriál za to stojí. Top 2 jsou Špionky. Špionky mají 6 sérií. Haha, season 1 of 6. Nebo až 6. Takže špionky jsou 3 holky, Sam, Clover a Alex, to moc dobře ví, který vždycky propadnou takovou nějakou nečekanou pastí, dostanou se k svýmu Jerrymu, který jim zadává práci, dá jim vybavení a pošle je na super tajnou misi, kterou oni musí vyřešit. Totally Spies, špionky. Ano, jak vidíme, každá série má 26 epizod, což je fakt dost. A tady vidíme všechny 3. Jo, prostě Špionky byl opravdu krásný seriál. Tohle je ten Jerry. Já se omlouvám, že vždycky mluvím tak trošičku jako do té znělky, jo. Ale když bych nemluvil, tak se může stát, že YouTube mi to za autorský práva zablokuje a pak by třeba se mohlo stát, že pokud někdo mě sledujete hlavně na mobilu nebo tak, tak by to nemuselo fungovat a na mobilu byste si mě nemuseli jako dokázat přehrát. Což bych nechtěl, to by mě hodně mrzelo, takže proto vždycky do té znělky mluvím. Za obrázky mě naštěstí nikdo nenařkne a tak jsem rád, že jsem vám je mohl ukázat. Teď by to chtělo fanfáru. Tu ale nemám. Takže takhle. Top 1. Český seriál Arabella. Český hranej seriál. Jak vidíte, v tomhle jsou obrázky. Každopádně k tomu zní ta znělka. Pojďme na ČSFD. Arabella byl původní starší seriál Václava Orlíčka z roku 1980 dokonce, ve kterém hrála třeba Arabelu Jana Naďová, kterou mám podepsanou, dneska žije v Německu, Stella Zázvorková, Vladimír Menčík, což jsou obrovský jména, Čaroděj Rumburak, Jiří Lábus, neskutečný. První série měla 13 dílů, bylo to tak hezky pohádkový, propojení říše lidí z říší pohádek, skvělý kouzla, skvělý efekty na tu dobu, naprosto neuvěřitelný obsazení, prostě to ani není nostalgie, to je normálně, to je božský, to je fakt božský a na to, že je to český, tak je to fakt hezký. Co je český, to je hezký. Arabella měla i druhou sérii s názvem Arabella se vrací, tam jsme viděli už trošičku jiný obsazení, zejména u Arabely, hrála jí sestra Libušky Šafránkový, Miroslava Šafránková. Zajímavost je, že v první sérii jí hrála Jana Naďová, ale protože ona byla Slovenka, nebo je Slovenka původem, tak jí předabovala Libuše Šafránková. A proto už bylo takový jakoby bližší, když Arabelu zahrála v druhé sérii právě její sestra. Ta už má 26 dílů a je, poměrně novější, jak vidíme, je z roku 1993, tak to bych si tipnul, že je to jakoby novější. Jo, ale moc hezky udělaná taky, vůbec to nestratilo na žádný kvalitě. Já rozhodně doporučuju obě dvě série.
Nevím, jestli první, ale druhá je celá na YouTubeku. Mockrát vám děkuju, že jste to video dokoukali až sem, moc si toho vážím a pokud ještě neuniknete, tak za chvilku uvidíte upoutávku na seriály, který sleduju dneska. Pokud budete teda chtít, abych udělal třetí díl těchto top seriálů, tak určitě nezapomeňte dát like, odběr a třeba nějaký pěkný komentář. Podle toho se potom budu řídit. Každopádně už to nebudou seriály z dětství, ale seriály, na kterých dneska ujíždím. Tady je malá upoutávka a vy už se mějte pěkně. Čauec! I told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your life flies the old way. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your mouth, or even in your ear. But I'll be there for you. When the rain starts to pour, I'll be there for you. Like I've been there before, I'll be there for you. There's a there for me. Men, manly men.